Staré zvyky mají někdy původ ve zdroji, o kterém nevíme a který můžeme považovat téměř za historické tajemství. Existuje starý příběh o Taskarovi, malém tyranovi, který potlačoval a tyranizoval lid, jež proti němu nakonec povstal. Uvědomil si, že brzy začne hra a je čas odejít. Proto uprchl do skotského vnitrozemí. Místní šampion se však rozhodl, že s ním definitivně skoncuje. Našel Taskara ve starém městě Perthu a v souboji ho zabil a usekl mu hlavu. Místní šampion si Taskarovu hlavu připevnil k hrušce sedla a vydal se na sever do Oakney. Během jízdy se mu do nohy zařezali umrlcovi zuby a nakonec ho nakazili. Začal být stále víc nemocný a nakonec mu noha začala hnisat. Z posledních sil dokázal dojet zpět do Kirkwallu, kde vylezl na kamenný kříž před katedrálou a tu hrůznou hlavu hodil do čekajícího davu, aby jim ukázal, že jejich krutovládce je opravdu mrtvý. Pak zemřel. Lid byl ze šampionovy smrti tak rozzuřený, že ze vzteku a žalu začal kopat do Taskarovy hlavy. Tuto legendu, ať už je pravdivá nebo ne, si lidé skotského Kirkwallu každý rok připomínají. Je to jedna z posledních bašt této hry, která po staletí v Británii dominovala. Samotná hra je velmi podobná dalším dávno zapomenutým lidovým hrám, které se na ostrovech hrály. Hřištěm je celé město, hráčů jsou stovky. Branky jsou obecní dominanty, vzdálené od sebe jednu míli. K vítězství obvykle stačil jeden gól, i když to mohlo trvat celý den. V Kirkwallu soupeřili dva týmy, horňáci a dolňáci. Jejich boj o míč, kterému se říká ba, má hlubokou symboliku. Dlouho se tradovalo, že pokud se dolňáci dokážou chopit míče, který představoval úrodný vliv slunce a vhodí ho do vod přístavu, bude to znamenat bohaté rybí úlovky. Pokud dají gól horňáci, které většinou tvořili zemědělci, pak to bude znamenat dobrou úrodu, zejména brambor. V Norsku je jedno malé přístavní město, odkud ještě donedávna na Nový rok telefonovali a ptali se, kdo dal gól, aby věděli, jaké mají v příštích měsících čekat úlovky. Co se týče hrubosti, neexistují žádná pravidla. Je to tvrdý fyzický boj. Občas dojde k vyřizování starých účtů, ale obvykle nedochází k žádnému bezdůvodnému násilí. Přes svou hrubost a neuspořádanost nebyl lidový fotbal ničím víc než folklórem. To se o historickém kalču, které se hraje v italské Florencii, říct nedá. Je to hra, která je přímým potomkem starořímské hry Harpastum. Tato hra, kterou tak často hráli římští legionáři, byla přinesena také do florentské kolonie. Během času ji pak Florentané pojali za svou. Historie kalča je stejně bohatá jako historie jakékoliv anglické lidové hry. Florentané si pyšně připomínají legendu o Sediu, nechvalně známém zápasu, který se hrál navzdory nepřátelům.
V roce 1530 byli Florenťané obléháni císařskými vojsky Karla V. Aby se nepřerušila karnevalová tradice, bylo dohodnuto, že se 17. února sehraje velký zápas florentského kalča jako výsměch dobyvatelům, kteří v té době už předpokládali, že je Florencie podrobena. Taková statečnost je pro tuto nebezpečnou hru typická. Muži v ní testují své vlastní síly a snaží se ovládnout strach a porazit svého protivníka. Během sédia v roce 1530 se stělesněním těchto ctností stal hráč Dante da Castiglione. Základním pravidlem bylo, že míč musí být stále v pohybu. Morticino degli Antinori míč nepouštěl a držel ho u sebe. Silný Dante da Castiglione vzal tohoto protihráče i s míčem, takže míč byl v pohybu. Běžel k soupeřově síti, vhodil soupeře i s míčem do branky a tak vstřelil gól. Calcio byla hra, kterou všichni Florentané zbožňovali. Přesto byla rozpolcená kvůli třídním a sociálním rozdílům. Zatímco šlechta hrála na velkých náměstích před obrovskými počty diváků, lid tuto hru naopak považoval za svou a hrál ji ve všech částech města. Pokud se projdete po ulicích Florencie, stále naleznete na palácích nebo poblíž kostelů mramorové nebo kamenné tabulky, které tam umístili vládnoucí síly a které masám zakazovali spontánní zápasy florentského kalča na těchto ulicích a v okolí kostelů. Podobné zákazy byly běžné i v Británii. Obchody a domy byly pravidelně ničeny, jak se hráči probíjeli městem. Mnoho hráčů svým zraněním podlehlo. Historii lidového fotbalu nepřetržitě provázela snaha lidí o jeho zrušení. Místní úřady vydávaly edikty, králové proti němu vydávali proklamace a univerzity zakazovaly svým členům hrát, protože to bylo bouřlivé, agresivní a ohrožovalo to veřejné zákony a pořádek v tom určitém dni, kdy se zápas konal. Král Eduard II. Zakázal fotbal v Londýně už roku 1314, když prohlásil: jelikož je ve městě velký hluk, zaviněný honěním se za velkými míči, z čehož může pocházet mnoho zla, proto z boží vůle zakazujeme, aby se taková hra v budoucnu ve městě dál hrála. Eduardovi nástupci byli stejně přezíraví. Jiří V. proti němu vedl válku stejně jako Jiří VIII., který věřil, že mladé muže odvádí od lukostřelby. Nikdo z nich však nedokázal fotbal vymítit. Stalo se to až v 19. století, kdy fotbal utržil rozhodující porážku. Nestalo se tak však vinou člověka, ale stroje.